Pozoruhodná synagoga, postavená v maurském stylu, je dílem nadmíru významného stavitele své doby, bratislavského rodáka Vilhelma Šťastného. Šťastný nebyl jen architekt, měl široké literární vzdělání, ovládal několik světových jazyků, vynikal řečnickým nadáním a byl rovněž velkým znalcem hudby a pohotovým klavíristou. V Čechách postavil hned 4 významné židovské modlitebny. Kromě té čáslavské ještě synagogu v Jablonci nad Nisou, největší pražskou synagogu na Královských Vinohradech a nejmladší pražskou synagogu zvanou Jeruzalémská. Čáslavská synagoga sloužila k bohoslužbám od roku 1900 až do začátku druhé světové války a transportu zdejších Židů do nacistických koncentračních táborů.